Spočívá v tom, že rodiče se starají o mladé více, než je únosné. Vzniká z toho napětí mezi partnery, často i rozchod. V případě Zuzky a Vladimíra je to však mnohem vážnější. Zuzčin otec tvrdí, že bývalý partner jeho dcery je násilník a tyran. A proto dnes žádá soud, aby mu zakázal kontakty s rodinou. Tento případ je o to komplikovanější, že ze vztahu dvou mladých lidí pochází i nezletilé dítě. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Zahajují jednání v právní věci navrhovatele Antonína Hudáčka proti odpůrci Vladimíru Liptákovi o návrhu na ochranu osobnosti. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručený soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Ano, trvám, doplnit ho nechci a nechal bych to tak, jak to je, protože už chceme normálně žít. Děkuji, můžete se posadit. Antonín je vdovec. Před 15 lety mu zemřela manželka na zákeřnou nemoc a od té doby se sám stará o dceru. Kromě ní a vnuka nemá žádnou jinou rodinu. Já mám toho blázna opravdu neskutečně plný zuby. On umí být tak neskutečně vlezlej a nepříjemnej. Tu byste s ním museli žít pod jednou střechou jako já, abyste pochopili, o čem tady mluvím. Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? No, nesouhlasím, protože mi nikdo bez jakýkoliv příčiny nemůže zakazovat, abych se mohl stýkat se svým synem. Děkuji, můžete se posadit. Vladimírovi je 32 let. Živí se jako taxikář. S dcerou navrhovatele má 6letého syna. V životě jsem se dokázal vyrovnat s kdečím. Ženu jsem pochoval, dokázal jsem vychovat dceru v pubertě. A teď několik let se neumím zbavit jednoho debila. Pane navrhovateli, postavte se. Proč předmětný návrh nepodala vaše dcera, ale činíte tak vy? Protože dcera se bojí a my bychom opravdu chtěli už normálně žít. Není možný žít tady s tím debilem. Koho urážíte? Jak normálně žít? Jsem úplně normální člověk, to vy jste vyšinutý, asi ne? Klidně se, Vladimíre. Pane navrhovateli, já chápu, že se nacházíte ve velmi složité situaci, ale buďte tak hodný a vyhněte se veškerým invektivám vůči osobnosti odpůrce, ano? Pokusím se. Děkuji. Proč odpůrce žije ve vaší domácnosti? Protože jsem tak hodnej a dovolil jsem mu to. Jednoho dne to bylo potřeba, tak jsem mu to dovolil. A jak tomu má soud rozumět, že jste mu to dovolil? Z jakého důvodu? No, když Zuzanka, moje dcera, začala s Vladimírem chodit, tak asi za měsíc ho přivedla k nám, teda ke mně, a říkala, že ho matka vyhodila z bytu. Tak jsem mu dovolil, ať bydlí u nás. Bylo to vaše svobodné rozhodnutí, nebo jste byl přinucen okolnostma? Bylo to svobodné rozhodnutí, protože dělám to pro dceru a pro dceru já udělám cokoliv. Jak velký máte byt? Máme dvě větší místnosti. Kdo všechno v tom bytě bydlí? Já, Vladimír a moje dcera. Odpůrce pravděpodobně tam bydlel, to znamená, že už tam asi bydlíte jen vy dva s dcerou. Je to tak? Teďka tam bydlím já a moje dcera. Ano. Jak dlouho, vy jste uvedl, že jste bydleli nějakou dobu ve společné domácnosti, jak dlouho jste takto bydleli společně? Téměř 7 let. 7 let, to je docela dlouhá doba. Proč nenašli společné bydlení ve chvíli, kdy založili rodinu? To já nevím, proč nenašli, protože je línej. No, to není pravda vůbec, výmysly všechno.
A vůbec nikdo se vás o to neprosil. Já jsem mohl jít na ubytovnu. Ale tobě vyhovovalo, že ses nechal živit. Není pravda tohle. Přešleno. Pane navrhovateli, dostaneme se na začátek. Začneme pěkně od začátku. Zajímá mě, jaký byl systém vašeho bydlení poté, co jste navrhl odpůrci a vaší dceři, aby u vás bydleli. No, já jsem chodil do práce a Vladimír ne, ale... Zajímá mě rozvrstvení pokojů. Říkal jste, že máte dvoupokojový byt. Zajímá mě, jakým způsobem jste se tam tedy všichni vměstnali ještě poté, co vaše dcera otěhotněla. No, nebylo to tak složitý. Já jsem uvolnil ložnici a přestěhoval jsem se do obejváku. Tam jsem vyhodil starý gauč, koupil jsem si starší jako novou postel. A tak tam žijeme teďka. Jakým způsobem jste vaši dceři a odpůrci pomáhal? Pomáhal jsem finančně a jak se dalo. Chodil jsem na fušky. Někdy jsem nejet ani, aby měli. Vy to tady vyprávíte, jak kdybych se v životě dokázal o Zuzanku a Filipa postarat? Já za to nemůžu, že mě vyhodili z práce, se snad stává, ne? To tady nepřehrávejte, pro Boha. Tak dva měsíci se staral a pak ne. Pane navrhovateli, odpůrce právě řekl, že ho vyhodili z práce. Kdo financoval příchod dítěte, kdo financoval technické věci jako kočárek, postýlku a tak dál, když odpůrce příjem neměl? Všechno jsem platil já. Ze začátku to šlo. Nakoupil jsem výbavičku pro malýho. Postýlku, kočárek, o kterém... Postýlku mi sehnali kamarádi, to nebylo tak složitý, ale... Jak přijali vaši pomoc? Vaše dcera a odpůrce. Tak dcera mi je vděčná, ale nevím, jestli si toho všim. Vladimír, že všechno platím já. Vladimír taky platí. Teď už není z čeho skoro. Na to se zeptám konkrétně. Jak se odpůrce postaral tedy o svou rodinu? O svou ženu, která mu porodila dítě. Jakým způsobem se o ně staral? Ten dovede ženskou jenom využít. A že vám to není trapný, to tady tohleto říká, protože tady přede všema schazujete. Tady jste u soudu, tady nejste v divadle. Pane odpůrce, na to bych vás velmi ráda upozornila. Tady nejste v divadle, tady jste u soudu. Přerušujete výslech. Své slovo dostanete. Sorry. Já stále chci zjistit, jak to bylo s financema. Vy jste řekl, nebo tedy odpůrce to tady sám řekl, že byl propuštěn z práce. Vy jste všechno financoval, všechny výdaje, které byly spojené s provozem domácnosti, s narozením syna, tedy vnuka, vašeho vnuka. Ano, skoro rok a půl jsem všechno platil já. Měl jsem nějaký našetřený peníze, ale už skoro žádný nejsou. Kdybyste se mnou něco stalo, tak mě nemají ani za co pohřbít. Pane navrhovateli, kdy začaly problémy s odpůrcem? Ze začátku to šlo. Jenomže půl roku potom, co se narodil malej, tak začal být podivnej. Jak to myslíte, podivnej? Začal po nás křičet a byl takovej hrubší. Udeřil vaši dceru někdy? Musel ji uhodit, protože měla na sobě modřiny, ale... Vy jste si všiml toho, že má na sobě modřiny. Ty modřiny mohla mít z čehokoliv. Ona vám sama řekla, že jí udeřil? Ano. Jsem jí v životě neudeřil. V životě bych na ní nestáhl ruku. Ani na ní, ani na Filipa. Bůh ví, kde to vzala. Bouchla se všechno víme. Ano, ano, přesně tak. Bouchla se do ruky a pak do nohy. V životě jsem jí nic neudělal. To znamená, že vám se vaše dcera svěřila s tím, že jí odpůrce bije. Nejenom moje dcera, ale později se svěřil i malej, že ho táta zbyl. Proč jste to, pane odpůrce, hovoří soud, proč jste to nehlásil na policii? Ve spise není vůbec žádný záznam o tom, že by něco takového se stalo. To jsou výmysly. Já bych to ohlásil na policii, ale dcera nechtěla. Z jakého důvodu nechtěla? Nevím. Bojíme se oba dva. Možná proto, aby nám neubližoval ještě víc. Bojíte vy jste řekl, že vztáhl ruku i na vnuka. To je pravda, ano? Ano. A poté, co vztáhl ruku i na vnuka, i tedy na vaši dceru, tak vy jste se rozhodl, že ho vyhodíte ze svého bytu? No, nebylo to fyzické vyhození. Já jsem jenom vyměnil zámek, aby když se vrátí, aby už se tam nedostal. Jak na to odpůrce reagoval? Reaguje na to doteďka, že chodí, bouchá na dveře. Křičí pod oknem, že nás podřeže, váže nám tam různý zkazy. Slušně přijedu, zazvoním a chci si v klidu promluvit.
To vy mi nadáváte z okna, že jsem hajzl, mlátím vaši dceru a vnuka. Já ti nenadávám. A nechcete mě pustit dovnitř. Nech nás v klidu žít. Prosím tě o to. Vy jste mi před chvilkou řekl, že stojí pod okny a křičí na vás, že vás podřeže. Jak na to reagují dcera s vnukem? No, když Vladimír přijde a křičí pod oknem, tak malej se zavře na záchod a brečí. A dcera na to reaguje, že nevychází z domu a malej už si nebyl hrát několik měsíců venku. Takže mají omezený pohyb z bytu ven tím pádem, že odpůrce vyhrožuje. Nemají ho omezený, ale bojí se tam chodit, protože si myslí, že ho někde potkají. Pane navrhovateli, kolik let je nezletilému? Bude mu 7. A proč tak dlouho přemýšlíte? Ani nevíte, kolik je mýmu dítěti, vašemu vnukovi, tady vidíte, jak se staráte. Já to vím. No, jasně. Pane navrhovateli, jaký vztah má váš vnuk s odpůrcem? Jak spolu vycházejí? Kromě toho teda, že jste uvedl, že odpůrce vztáhl ruku na svého syna. Možná, že ze začátku spolu vycházeli dobře. Hráli si spolu. Teď už tomu tak není. Není, protože jsem chtěl, aby malej neseděl jenom s ním doma a nehráli jenom ty pitomí hry, aby taky šel ven mezi lidi. Ano, to je přesně to vaše vměšování do mý výchovy. Tím to všechno začalo. Ten začal mít stres z vás, ne ze mě, malej. Já, když si s ním hraju, tak ho nemůžete násilím brát ode mě. To se nedělá. To není násilí. Děkuji, pane navrhovateli. Můžete se posadit, soudu to zatím stačí. Pane odpůrce, můžete se postavit. Nyní máte prostor k tomu, abyste se vyjádřil ke všemu, co jste slyšel, i k samotnému návrhu. No, velmi rád se vyjádřím, abych to tady rád uvedl na pravou míru, protože nejsem žádný hovado, který se ani fyzicky, ani psychicky nedotknul ženy, ze kterou žil, natož svého dítěte. A tento pán si všechno vymyslel, nafouknul, aby ze mě neudělal tu největší svini tady před váma. Já nic jsem si všechno pravda. Vymyslel, ty debile. Ano, když se baví dospělí, tak buďte ticho, děkuju. A ty modřiny měla asi sama od sebe, že jo? Teď se tady bavím. Když dovolíte, tak se spolu můžeme bavit. Děkuju. Pane odpůrce, z jakého důvodu by si navrhovatel všechno vymyslel? Z jakého důvodu? Jít na ní podívejte. On je padlej na hlavu, to je blázen, který se má léčit. A co seš ty? Já vám přeju týden, jeden týden s ním bejt a poznáte, jaký je to debil. Já vás upozorňuji na to už po druhé, abyste se veškerým invektivám vyhnul. Pardon. Vůči komukoli, kdo sedí v této místnosti. Dobře. Pane odpůrce, je tady opravdu určitý rozpor. Je úplně evidentní, že nemáte dobré vztahy s navrhovatelem. Pak mě opravdu zajímá, z jakého důvodu jste v jeho domácnosti žil takovou dlouhou dobu. No, protože ta jeho potvora, teda Zuzana, tak se prostě od tatíčka nechtěla přestěhovat. To bylo furt tatínku sem, tatínku tam a... Potvora, kterou si miloval. Ano, kterou jsem miloval. A která tě vyhovovala, že všechno má. Minulej čas. Pane odpůrce, vy jste bydlel u navrhovatele proti své vůli? Ne, to jsem nebydlel proti své vůli, protože Zuzanka mě překecala tenkrát. Překecala, že tam máš dobrý jídlo, vypráno. Já jsem jí měl rád, já jsem jí miloval. Ale prostě mohli jsme jít kamkoliv do podnájmu, i do garzonky. Celou dobu jsem jí to říkal, ale ona prostě jak kdyby neslyšela. A za co bys tam šel? Celou dobu jenom furt tatínka poslouchala. Teď jste neměli ani korunu. A bydleli jsme v kamrlíku, jak jsem říkal. A dělal z toho, jak kdyby nás ubytoval do Grand Hotelu. A že jsi tam vydržel 7 let? Vydržel. Pane odpůrce, když se vám narodil syn, proč jste se tehdy nepostaral o svou vlastní rodinu a neodstěhoval jste se? No, jak jsem říkal. Museli jsme ještě chvíli počkat po porodu. Já jsem chtěl, ale to je... Prostě Zuzana se nenechala přemluvit. Od rána do večera jsem to do ní hustil a když se malej narodil, tak to byl ještě větší generál než předtím. To prostě velel jenom otec. A jak byste osobně vnímal celou tu situaci? No, byl jsem nasranej na Zuzanu. Můžete se vyhnout vulgaritám? Byl jsem na Zuzanu naštvaný, protože... To prostě bylo neúnosný. Já jsem se v té domácnosti... Nepřipadal jsem si tam jako chlap, teď. Já jsem tam byl jako vzduch.
Moje slovo nemělo žádnou váhu, to všechno její otec jenom na nikoho jiného neslyšela. Hlavně, že měli váhu peníze, které jsem vám dával. Všechno se snažím vracet. Doteďka se všechno snažím vracet. Jo, z čeho? Ani korunu vám nebudu dlužnej. Vy máte pocit, že vaše partnerka, bývalá tedy partnerka, je nějak nestandardně fixovaná na navrhovatele? Že mají mezi sebou nějaký zvláštní, nestandardní vztah? Určitě. Ona je stejně nemocná jako její otec. Jak tomu mám rozumět? No, že by se oba dva měli léčit, protože bez sebe neudělají ani krok. Léčit, protože jsme táta a dcera? Jo. Když jsme se poznali, tak taková nebyla. Do té doby dokavať do toho... Protože tě měla ráda. Nezačal starý zasahovat do výchovy a... To ne. Pane odpůrce, když se vám narodil syn, byl jste nezaměstnaný, je to tak? No, nezaměstnaný jsem byl, ale... Jako proč jste se nepostaral o rodinu, nenašel jste si práci? Já jsem chodil na brigády, nebylo to každý den, ale chodil. Já jsem... Dělal jsem to, co dělám teď, no. Prostě jsem taxikařil jsem jenom po nocích, ale... Jak dlouho jste byl bez práce? Já nevím, tak... Ve spise se uvádí, že více než rok? Bylo to něco málo, asi roka čtvrt, ale jak říkám, snažil jsem se prostě dělat brigády, no. Tak, co jste... Lžeš? Nelžu. Tak co jste dělal, pane odpůrce? Jaké brigády? No, na černo, na kamarádovu licenci jsem prostě taxikařil po nocích, no. A tady ten, ve chvíli, kdy jsem brigádničil, tak zas namluvil Zuzani do hlavy, že jezdím, když to řeknu slušně, za ženskýma, když nejsem v noci doma. A tak kráva mu to uvěřila zase. To kecáš za prdosti. Pane odpůrce, mohl byste se nějak o matce svého dítěte vyjadřovat v nějakých lepších intencích a ne tak vulgárně a tak hrubě? Sorry, já se omlouvám, ale jsem na ní nasrat. Naštvaný. Vidíte, že není normální. Když jsem na ní naštvaný, tak mi to prostě občas ujede, no. Ne občas, stává se to pořád. Ano. Stává se to neustále. Můj dotaz zní, máte s ní nějaký problém? No, mám s ní problém, protože mě nerespektuje. Umíte si představit, když je chlap v domácnosti, otec od rodiny a možná budoucí tchán vám neustále do toho kecá. Ty máš problém dcerunka, sám se sebou. Dcerunka, vaše přítelkyně v tu dobu, tak chodí za tatínkem se vyplakat místo, aby chodila za mnou. Teď to je neuno, to je do nebe volající tohleto. Fakt jak vzduch jsem si tam připadal. Pane odpůrce, nejde. Z vašeho pohledu, z jakého důvodu se rozpadl váš vztah s dcerou navrhovatele? No, jenom kvůli tomu, jak se tady pan navrhovatel choval. A chovat se asi i bude. Prostě zasahování do chodu rodiny, jenom protože nás u sebe nechal, tak všechno muselo být podle něj, protože neustále od rána do večera jsem slyšel, bydlíte pod mojí střechou, já vás živím, tak budou moje pravidla. To o žádných pravidlech jsme nemluvili. Jo. Je pravdou, že jste fyzicky napadl dceru navrhovatele a svého syna? Ne. Paní soudkyně, budu to tady opakovat. Nikdy bych ženský neublížil a dítěti už vůbec ne. To jsou všechno výmysly, tohleto. Jak se stavíte k tvrzení, že chodíte, křičíte pod okny, vyhrožujete, že podřežete i dceru navrhovatele, i navrhovatele? Pravda je, je to že pravda? Občas k ním přijedu. To je pravda, protože... Občas přijedeš, rozbiješ okno. Občas ne, občas přijedu, protože prostě... Vyhrožujete pod okny? Ne, já s ním mám nějaký nedořešený hádky, prostě se tam přijedu úplně normálně pohádat, protože jsem na něj nasranej, pardon, naštvanej, už to neřeknu. Takže ale... nevyhrožujete tím, že ne, je podřežete? Ne, nikdy jsem nevyhrožoval smrtí, jsou to normální hádky. Normální dobrá, hádky, tak... akorát, že mluvíš trošku nahlas přitom, že jo? Vy jim tam chodíte prostě vynadat? No. Proč? No, proč nedokážete akceptovat to, že v té domácnosti už... Nejste vítaný, že se pravděpodobně něco přihodilo, z jakého důvodu? No, protože mám přece právo na to vidět se se svým synem, pro boha. Teď on nemá nic, čím by mi to mohl zakázat, proto jsme tady. Já chci jenom vidět svýho syna. O Zuzanku už mi ani tak teď moc nejde, o něj vůbec ne, ale prostě ten syn potřebuje mámu i tátu. A on je kámen úrazu toho, že prostě Filipkovi nedopřeje. Já tatínka. Jsem kámen úrazu toho, že mu ubližuješ. Mm-hmm. A že ubližuješ Zuzaně. Tím, že ho nevidím, mu ubližuju. Ano, to máte pravdu. Ty jsi mu ubližoval dost. A doufám, že už to přestane. Děkuji, pane odpůrce soudu, to zatím stačí. Zůstaňte stát. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte doplňující otázky na odpůrce? A? Prosím. Děkuji. Pane odpůrce,
Tento kámen a tento dopis hodil někdo do okna mého mandanta. Byl jste to vy? Ne. Nebyl jsem to já. Nebyl jsi to ty? Ne. Takže a to je písmo asi. Vy popíráte, že byste hodil tento kámen do obýváku v druhém poschodí? Ano, popírám. No, popíráš. A kdyby tam byla ona, Zuzana, anebo Malej, a trefil si tím kamenem někoho, tak dneska máš možná vraždu. Celou dobu tady říkám, že tohle jsem tam nikdy nehodil. To já jsem nebyl. Jo, to se napsalo samo. My jsme ani jinou odpověď nečekali, že jste to nebyl vy. Důležitý je ale tento vzkaz, který byl určený mému mandantovi a jeho dceři. Dovolím si citovat. Vy svině prašiví, zdechněte všichni, kdo tam bydlíte. Zadusíte se ve vlastních sračkách. Z toho bytu se dostanete jen v černých pytlech a odvezou vás rovnou na smetiště, protože tam patříte. Tak vy jste asi stejně praštěná jako tady ten Magor, ne? Já jsem praštěná. Pane odpůrce, já vás všechny žádám, abyste nehovořili, když začne mluvit soud. Pane odpůrce, já jsem vás už jednou upozorňovala na to, že nikoho v této místnosti nebudete urážet. Beru na vědomí, akceptuju to. Jinak jsem povinna vás upozornit na to, že vám uložím pořádkovou pokutu. Ta výše může být 5 000, 10 000 korun. Rozuměl jste tomu? Ano, rozuměl jsem. Pokračujte. Děkuji. Podívejte se. Psal jste tento dopis plný lásky a něhy? Ne. Ne. Nepsal. My můžeme nechat udělat znalecký posudek přímo u grafologa. A potom už nebude pro vás tak jednoduché se z toho vykroutit. Námitka, já bych prosil, aby soud nevzal v potaz tento důkaz, protože protistrana nemá grafologický posudek, tudíž je irelevantní celý tento důkaz. Jak jsem říkala, pane kolego, není problém ho udělat. Námitka se akceptuje, zatím ten posudek nemáte. Pokračujte. Vzpomínáte si, co váš syn Filipek dostal k 5. narozeninám od svého dědečka? Já nevím, to už je nějakou dobu, asi 2 roky zpátky. Asi. To si nepamatuju a hlavně jsem mohl být v práci třeba v tu dobu. Já ne, nebyl jste v práci. Vy jste na té oslavě byl. Viděla jsem fotografii a jste tam. Filipek dostal od svého dědečka fotbalový míč. Akorát si s ním chlapec nemůže hrát. Proč? Protože mohl Filipek ztratit nebo ho rozbít, poškodit, já nevím. Víte, kolik dětí mají prostě dneska hraček, je to hrozně moc a neváží si to hlavně. Tak pokud si Filipek něčeho neváží, o čem silně pochybuji, tak to zřejmě bude vlastnost zděděná po vás. Námitka. Akceptuji, vyhněte se ironickým poznámkám. Pokračujte. Se. Vy jste ten míč zničil. Přímo před jeho očima. A zůstalo z něj jenom tohle. Proč jste to udělal? Tohle já jsem nikdy neudělal. Byla u toho dcera mého mandanta a dosvědčil nám to i váš syn Filip. Proč jste to udělal? Proč před očima 5letého chlapce ničíte jeho dárky k narozeninám? Neudělal jsem to. Že si to ten malej vymyslel? Vy jste pořád ještě nepochopil, pane odpůrce, že absolutně nemá smysl nám tady lhát. Prostě jsem to neudělal. Tohle jsou všechno výmysly na mě narafičený. Tohle není žádný důkaz pro Boha. Vy proti mě nemáte ani jeden důkaz, tak mě tady neočerňujte, nebo to bude mít dohru u jiného soudu. Vy se tady samostatně projevujete sám, takže si o vás představu udělá každý, kdo se nachází v této soudní síni. Vy si neuvědomujete, pane odpůrce, jaký dopad má vaše agresivní chování na vašeho syna. Vám je úplně jedno, že se vás ten chlapec bojí? Vám je úplně jedno, že mu ubližujete svému synovi? Mě se nebojí. Já mu neubližuju, mě se nebojí. To oni to v něm pěstují, tohleto všechno. Nikdo to v něm nepěstuje. A víte proč? Tak ho sem přiveďte. Protože jsem mlátil. Přiveďte sem Filipka. Já jsem ho několik měsíců neviděl. Přiveďte ho sem, ať mi řekne do očí, že se mě bojí. A nechce, abych s ním byl. Přiveďte ho sem. Takže vy budete klidně si natahat po soudech a způsobovat mu ještě další traumata. Ne, nestačí to, co se stalo do dnešního dne, pane odpůrce. Já vám něco řeknu. Vy se chováte jako ukázkový tyran. Vy nejenom svou bývalou partnerku a syna zastrašujete. Vy jim vyhrožujete smrti. Vy je ponižujete, vy zpochybňujete jejich duševní zdraví. Vy je prostě týráte a tomu se říká psychické násilí.
A nejenom, že psychické násilí, ale vy nemáte sebemenší problém je atakovat i fyzicky, jak vaši bývalou partnerku, tak i vašeho syna. A tady se nás snažíte přesvědčit, že je všechno v pořádku, o svého syna se staráte a milujete jej. Ne, vy se snažíte přesvědčit soud, že já jsem takový, jaký mě nazýváte. Soud má naštěstí svůj názor, já nikoho přesvědčovat nemusím a myslím si, že není nutné klást ještě další otázky, protože pan odpůrce naprosto všechno popírá a jen bychom ztráceli čas. Děkuji. Děkuji. Děkuji, pane odpůrce, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, máte otázky na navrhovatele? Ano. Prosím. Můžu vás poprosit? Děkuji. Pane navrhovateli, dostal jste se někdy s panem odpůrcem do fyzického kontaktu, tedy poprali jste se spolu někdy? Nepoprali jsme se, ale křičel na nás. Křičel na vás? Ano. Vy se nás snažíte přesvědčit, že agresorem, že bije svoji bývalou manželku i své dítě, přestože nemáte žádné přímé důkazy. Takže důkazy jsme měli o tom diskutovat další půl hodinu, ale výsledkem bude jenom tvrzení proti tvrzení. Můžete nám popsat situaci, kdy zvýšil odpůrce na vás hlas? Tak třeba, když jsem chtěl malýho vzít ven, když seděli v pokoji a koukali do počítače a hráli hry, a trvalo to hodiny a hodiny? Ano, proto jsem zvýšil hlas, protože já jsem si hrál se svým synem u počítače, úplně jedno, jestli jen kdo byl u počítače. A vy jste přišel a násilím mi ho bral od počítače pryč, abyste přerušil moji výchovu. Násilí je v tom počítači. Mhm. Takže to byl právě důvod, proč se s vámi pan odpůrce hádal. Vám se někdo takhle vměšoval do výchovy vaší dcery? Ne. Co byste dělal, kdyby se někdo vměšoval do výchovy vaší dcery, že by vám říkal, jak ji máte vychovávat a jak ne? Také byste se s ním pohádal? Řval by na všechny, jako řval na mě. Myslíte si, že malý Filipek chtěl hrát počítačovou hru se svým... Samozřejmě, že chtěl, když nic jiného neznal. Ano, chtěl, protože byl rád, že byl se svým tatínkem, že? Ano. A vy jste se přesto vměšoval do výchovy. Uvědomujete si, že kdybyste se ku příkladu nevměšoval do výchovy tady pana odpůrce vůči svému synovi a kdybyste se nevměšoval také do záležitostí své dcery, tak bychom tu možná dneska nebyli. Ale děkuji, nemám další otázek. Snad, ne? Děkuji, pane navrhovateli, můžete se posadit. Přistoupíme k výslechu svědků. Soud předvolává Františka Novotu. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak Antonín Hudáček je můj soused, a kde si u nich bydlel i Vladimír, takže ho znám taky. Láďa si mě pozval, abych mu pomohl. Tonda se Zuzku mu prý nechtějí dávat syna. No ale on jako jeho otec má přece právo se s ní vídat, ne? I když nejsou manželé. Vy jste bezprostředním sousedem? Ano, bydlíme společně na patře oproti sobě, ale mezi našimi byty je takový úložný prostor, takže nemáme společné stěny. Co víte o projednávaném návrhu? Tak Vláďa mi řekl všechno, když mě žádal, abych šel s ním na soud. Takže od doby, kdy Tonda ho vyhodil z bytu, tak prakticky mu zapírají syna a nechtějí mu dovolit, aby s ním šel někam ven. Děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce odpůrce, navrhl jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, jaký je váš vztah s odpůrcem? No tak s Vláďou je pohodový. Sice nikdy jsme nebyli extra kamarádi, ale občas mě pozval k ním na pivo, když Tonda se Zuzkou nebyli doma. Ale nebyl to pravidelný. Ale znáte ho? Znám ho. Takže jak byste nám ho mohl charakterizovat? No tak je to normální chlap, chodí do práce, dělá taxikáře, se mnou se normálně baví, zdraví mě, k mé manželce se chová slušně. Vy jste řekl, že jste soused na patře, nemáte sice společnou zeď, ale slyšel jste někdy přes dveře třeba nějaké hádky z bytu souseda? No tak, slyšel jsem mě mnohokrát. Mnohokrát? Jako v poslední době je to dost častý jev, mají to na denním pořádku. Chtěl jsem se zeptat...
Myslíte si, podle vás, podle vašeho názoru, nechci vám tady vkládat do úst nějakou odpověď, ale myslíte si, kdo je iniciátorem těchto hádek? Tak vždycky jsem slyšel nejvíce ječet Zuzku a potom souseda Tondu. No, myslíte si, že vyvolával ty hádky odpůrce? Tak mně to tak nepřišlo. Manželka jim chodila mlátit na dveře, aby se stišili, protože rušili noční klid. A vždycky otevřel Tonda a omlouval se. Tady to máte, vidíte to, tady to máte. Vy jste za tyrana v tom baráku, ne já, se mnou se lidi chtějí kamarádit, s váma ne, tady to jasně slyšíte tohleto. Ano. Potkal jste odpůrce od doby, kdy ho navrhovatel bez varování vyhodil ze společné domácnosti? Tak to si pamatuju, viděl jsem před jejich dveřma Vláďovo kufry, byli tam celou noc, mohli je kdokoliv odcizit, protože v našem baráku se vchod nezavírá přes noc. Uh-huh. No a hlavně slušný chlap přece to neudělá člověkovi, který s ním žije v x let pod společnou střechou. Přesně tak, prostě vyměnili zámek, když já jsem byl v práci, oni si váleli prděle doma, vyházeli mi kufry ven a vyměnili zámek, abych já se tam nedostal. A já jsem musel jít na hotel a teď bydlím u svého nejlepšího kamaráda v Podmajmu, jenom co díky je na vám. Co prostý, že jsem za tebe všechno platil. Že jste mi nedali ani vědět, že měníte zámek, o to tady jde. Pane odpůrce, kromě toho, že rušíte výslech svědka, znovu jste použil vulgaritu. Já jsem vás několikrát upozorňovala na to, abyste se tomu vyhnul. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Rozuměl jste tomu? Ano, rozuměl. Pokračujte. Děkuji. Slyšel jste nějaké nadávky spod okny jako typu, co se nám snaží namluvit protistrana, jakože odpůrce křičel, že někoho potřeže nebo něco takového? Vůbec jsem nic takového neslyšel. Viděl jste házet nějaké předměty do okna vůbec pana navrhovatele? Pán je hluchý. Ne. Když jste, vraťme se k situaci, kdy už odpůrce byl teda vyhozen ze společného bytu. Popište nám situaci, když odpůrce chtěl mluvit se svým synem, když tam docházel. Pustili ho dovnitř, nebo jaký byl kontakt vlastně tak po té, co mu bylo vlastně neumožněno se setkávat se svým synem? Viděl jsem ho tam jednou, když jsem šel zrovna z práce domů. Zvonil na sousedy, neotevírali mu, ale spíš naopak, křičeli na něho přes dveře, aby vypadnul, protože jinak na něho pošlou policajty. Uh-huh. No, tohle se nedělá. Dobře. Takže evidentně problémy v tom domě nedělal můj mandant, ale spíše navrhovatel. Jaký máte vy vztah se samotným navrhovatelem? No, jste sousedí jako, už nějaký čas? My se zdravíme, ale to je asi tak všechno, moc se nemusíme. Uhum. Dostal jste se někdy s navrhovatelem do konfliktní situace? No, mockrát, hlavně kvůli Bingovi, to je můj pes. A můžete popsat situaci, jak vypadal konfliktní situace? No, tak vždycky, když mě vidí venku, tak na mě neustále řve, jak na nějaký úsmrkance, protože chodím venčit psa jako... Venčit psa, když jdu do práce a tam leží hovno před barákem, to je výborný poráno. Pane navrhovateli, to upozornění o vulgaritách platí i pro vás, ano? Omlouvám se. Pokračujte. Vy jste člověk, který neuklízí exkrementy po svém psovi? Ale uklízím samozřejmě, vždycky si nosím kapse, sáček, takový ten černý igelitový, co dostáváme od města. A pan navrhovatel po vás křičí už z preventivních důvodů? No, samozřejmě, jemu to nestačí. On vždycky chce, abych jako generálovi mu přišel hlásit, kde Bingo zrovna se vykadil, aby to po mně zkontroloval. A takhle se chová často, nebo je to jenom vlivem třeba špatné nálady? No, dost často vždycky, když mě vidí venku, tak na mě huláká. Jak vycházíte naopak s dcerou navrhovatele? No, s ní, když se potkám, tak ji pozdravím, ale ona skloní hlavu, nepozdravím je a něco si povídá pod nosem. Je taková divná. Sousedé něco říkali, ale nechci to tady vytahovat. Bohužel jsme u soudu, musíme vytahovat i zdáměně nepříjemné věci, možná i detaily, které pak mají rozhodující vliv na celé soudní jednání, takže můžete nám říct, co si povídají ostatní sousedé v domě. Ale tak něco z ozostce, ale většinou to bylo o Tondově manželce, jeho nebožce. To nechte totiž... na pokoji. Ale
Odpověď ona, prosím, no, sousedé říkali, že ji občas přeskočilo, že se léčila psychiatrický léčebně a že Zuzka to má po ní, ale no, tak ať je země lehká. Dobře, děkuji, já nemám dalších otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte otázky na svědka? Mám. Prosím. Pane svědku, já budu vycházet jen z toho, co jste nám tady tvrdil. Vy jste viděl hrát odpůrce s Filipkem míčové hry. O co konkrétně šlo? Fotbal? Fotbal, ano. A už jste někdy viděl fotbal? Ano, samozřejmě. Víte, jak vypadá tady ta hra? Na stadionu, vím, jak to vypadá. Hrál jste to někdy taky? Ano, samozřejmě. Tak jako mi vysvětlete, jak byste rostenec. Hrál fotbal s tímhle? No, tak s tím bych si určitě nezahrál. No a to je jediný míč, který Filipek má. Ano, pojďme dál. Námitka, můj mandant jednou řekl, že ten míč nepoškodil. Přijímá se, pokračujte. Vy jste byl přítomný hádkám, které jste nám tady popisoval? Hádkám u navrhovatele? To ne, ale slyšel jsem je přes chodbu, když dost hlasitě se hádali. Tak, že nám můžete tady zreprodukovat téma té hádky, prosím, začni. No, tak to si podrobně už určitě moc nepamatuji. Nepamatujete, nebo si to nechcete pamatovat? Vám svědek jasně řekl, že oni řvali na sebe, ne já na ně. Proč se mi pletete do mého výslechu? Proč ho tady napadáte? Nejsme v hospodě, pane odpůrce. Pokračujte. Děkuji. Vy si možná nechcete pamatovat obsah těch hádek. Protože je možné, že odpůrce honil dceru navrhovatele, ta před ním utíkala v bytě a křičela strachy. Je Mě to možné? Já jsem takového neviděl. Dobře, řekněte mi, jak jezdíte z práce domů. No, tramvaj před firmou stojí 6, na dělnický přestoupím na 3 a tam je doveze rovno před barák. Pěkná story. Řekněte mi, jak doopravdy jezdíte domů z práce. No, jak jsem řekl, tramvají. Sousedé tvrdí něco úplně jiného. Sousedé vás vyjídávají, že denně jezdíte odpůrcovým taxíkem domů. Proč ho lžete? Tak to jsem byl možná tak 2 nebo 3 svezen, kdy jsem stál zrovna na zastávce, kudy on projížděl. Říkám, že je to hodnej chlap. No, možná podle vašeho názoru. Tak když vidím sousedé, jak někde stojí a čeká na tramvaj, tak ho snad hodím do auta. A to je zvláštní, že poslední 2 se pravděpodobně potkáváte denně. Každý normální člověk. A denně ho naložíte a denně ho zavezete domů. Tohle tvrdí sousedé. A přesně 2 je termín, kdy už byla známa tato kauza, kdy už byl znám termín dnešního jednání. To je směšná, myslíte, že za to, že... Pardon, pane odpůrce, já vám uděluji další pořádkovou pokutu za urážení právního zástupce. Tentokrát ta pokuta má výši 7000 korun. Pokračujte. Děkuji. Pane svědku, pokud vám takhle odpůrce vychází vstříc cestami domů, vaše křivé svědectví tady v jeho prospěch je pouze asi nějakou jenom službičkou nebo nějakým revanžem za to, že vás pozývá z práce. Je to tak? Proto svědčíte v jeho prospěch. To snad nemyslíte vážně. Jako za pár svezení taxíkem přece se nenechám koupit, ne? To je plně směšný. Je to směšný? Přijde vám to směšný? No, jen abychom se nesmáli my, až budete obviněn z křivého svědectví. Děkuji. Děkuji. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud předvolává dalšího svědka, Zuzanu Hudáčkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Vy jste dcerou navrhovatele a bývalá přítelkyně odpůrce, je to tak? Ano, Antonín Hudáček je můj táta a tohle je otec mého dítěte. Jak vnímáte projednávaný návrh? No, vnímám ho tak, že jsem ráda, že ho táta podal, protože já jsem k tomu nenašla odvahu. Já jsem se sem bála přijít. Pak jsem si ale uvědomila, že tady si ke mně nic nedovolí. A uvědomila jsem si také to, že soud je vlastně moje poslední možnost. Protože jestli ani soud mi nepomůže, tak mám strach, že to nedopadne dobře. Paní svědkyně, proč vy sama jste tedy, řekněte opravdu konkrétně, nepodala předmětný návrh? Proč jste to nechala na otci, pokud máte takové starosti? Jak říkám, nenašla jsem k tomu odvahu, protože se Vladimíra bojím.
Bojíte se zároveň i o svého syna? Bojím se i o svého syna. Paní právní zástupkyně navrhovatele, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, proč se bojíte odpůrce? Protože je to špatný člověk, který všem kolem sebe jenom ubližuje. Ubližuje? Jakým způsobem vám ubližuje? Tak dříve mě bylo, teď už mě nebije. Už nebije ani Filipka, mého syna. Ale pořád mě vydírá. Vydírá? Jakým způsobem? Tak třeba mi posílá SMSky. Zlé, hnusné, nechutné SMSky. Já jsem si dokonce už kvůli němu změnila číslo 3x a on si pokaždé ho zjistil a psal znovu a znovu. Necháváte si ty SMSky v telefonu? Ano, nechávám. Mm-hmm. Právě pro tento případ můžu vám je přečíst, mám telefon sebou. Prosím. Tak. Ty čupko prašivá, když mi nedáš syna na víkend, zmlátím tě jako žito. Pořežu tě zoubkovaným nožem, aby tě to pořádně bolelo. A do ran ti nasypu sůl. Budeš chcípat celou věčnost. A tohle si posíláš z internetu a pak tady s tím machruješ, viď? Ze mě děláš prdel asi, ne? Ze mě děláš legraci ty, ne? Já tady mám jeho číslo. Můžeme si... Pane odpůrce, jestli budete v těch vulgaritách pokračovat, já vás nechám vyvést ze soudní síně. Mluvám se. Pokračujte. Paní svědkyně, je zřejmé, že jste podstupovala několik let psychický, fyzický teror. Řekněte mi, měla jste i někdy sex s odpůrcem proti své vůli? Ano, tak v poslední době to bylo pokaždé proti mé vůli, protože já... Poslouchej, Zuzana moje, ty se fakt běž léčit. Tohle to není vůbec žádná pravda. To je stejně hloupá, jak její fotr. Pokračujte. Měla jsem... No prostě poslední dobou to tak je, protože jeho nezajímá, že já nechci. Jeho zajímá jenom to, že on chce. Mně se ten člověk naprosto hnusí od té doby, co mlátí mě, mlátil mě a mlátil Filipka. Tak já na něj nekoukám jako na muže. Prostě už s ním nechci být. Nemám ho ráda. Jak je možné, že bydlíte nebo bydleli jste v dvoupokojovém bytě společně s otcem? Jak to, že se otec o tom nedověděl? Protože... Tyhle věci se děly většinou, když táta byl v práci. Děly se ty věci i ve chvílích, kdy váš otec byl doma v bytě? Ano, někdy se děly i když byl táta v bytě, ale aby mě neslyšel, tak mi Vladimír dal do pusy ponožky. Ponožky do pusy? Neumíš prát asi, ne, když si rveš do pusy. Pokračujte. Vy jste snůška hlouposti, opravdu. Paní svědkyně, řekněte mi, vměšoval se váš otec do vašeho vztahu? Měla jste pocit, že se vám do vztahu vměšuje nebo vám vměšuje do výchovy dítěte? Abych pravdu řekla, tak ze začátku jsem měla trošku takový pocit, ale teď s odstupem času to vnímám úplně jinak. Jak to vnímáte teď? No tak odstupem času jsem si uvědomila, že to táta vlastně myslel dobře, že pro nás, pro mě a pro Filipka chtěl jenom to nejlepší. A uvědomila jsem si, že právě Vladimír se snažil mnou pořád jen manipulovat a stavět mě proti tátovi. Uh-huh. Byla od rána do večera u tatínka mu brečet na rameni a já jsem... Ignorujte to. Pokračujte. Jak se cítíte v současnosti? V současnosti bych nejraději byla schovaná doma, protože se toho člověka prostě bojím. Já se bojím chodit i do práce, protože... Po práci on tam na mě čeká i teď, když už spolu nejsme, tak tam na mě každý den čeká a každý den mi ukazuje nůž, který mě prý jednou podřízne. Mm-hmm. Já nepotřebuji klást další otázky, děkuji za vaši upřímnou, nelehkou výpověď. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, máte otázky na svědkyni? Mám. Prosím. Paní svědkyně, vy už 14 let navštěvujete psychiatrickou ambulanci, je to tak? Konkrétně paní doktorku Přítečnou. Ano. Z jakého důvodu trpíte nějakou psychickou chorobou? To je od doby, kdy mi umřela máma, tak trpím depresemi. Tak od té doby navštěvuji paní doktorku. Zkrátka jsem potřebovala vyhledat odbornou pomoc. To se stane, když lidi umřou. Trpíte i stavy úzkosti? Ano, i stavy úzkosti. Jo. Jsou.
A nemůže být to právě tohleto indikátor toho, že máte strach nejen z mého mandanta, ale i z celého okolí? Jak jsem řekla, stavy úzkosti mám zapříčiněny tím, že jsem ve 14 let ztratila maminku. Já si myslím, že to je docela pochopitelné. Takže já snad špatně slyším. Ona je od doktora podložený plbec v uvozovkách s pokračujte, stejný, přeruším jako vás, dost, stačilo. Pane odpůrce, hovoří soud. Vy nebudete hovořit, když hovoří soud. Pokračujte. Paní svědkyně, berete antidepresiva. Jste si vědomá toho, že můžou mít při špatné indikaci i nežádoucí účinky? Můžete mít i halucinogenní stavy? Toho si samozřejmě vědoma jsem a indikuju je správně. Nekombinuju je s alkoholem a s ničím, s čím se nemají. Dobře, já nemám dalších otázek. Děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Právní zástupci, máte návrhy na doplnění dokazování? Ne. Z vaší strany? Ne. Soud prohlašuje usnesením dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Ve věci navrhovatele Antonína Hudáčka a odpůrce Vladimíra Liptáka soud rozhodl takto. Soud ukládá odpůrci povinnost zdržet se kontaktování navrhovatele, dcery navrhovatele a nezletilého syna a vykonávání aktivit zasahujících do práva těchto osob na ochranu života, zdraví a soukromí jako součásti jejich osobní integrity. Navrhovatel má právo na náhradu soudních nákladů a to do 3 pracovních dnů od nabytí právní moci. Soud skončil. Můžete odejít. Pokud ho nezavřou, tak on nepřestane. Ale já budu zvažovat, že podám trestní oznámení. Oni si myslí, že doteď zažívali peklo? No tak ať se připraví na to, co je čeká teprve teď. Vladimírovi výhrušky se nestačily naplnit, protože ani ne týden po tomto jednání měl vážnou autonehodu, po které zůstal v nemocnici skoro půl roku. Dnes je sice už v domácím léčení, ale zůstal na vozíku a je ochrnutý na dolní část těla. Zuzana se po traumatickém období velmi pomalu dostává do normálu. Statistiky uvádějí, že oběti psychického násilí to mají mnohem horší. Lidská duše potřebuje nepoměrně víc času na léčbu než tělo.